I předtím, než se vytvořil ten Davidův stát, Davidova říše, tak tam byli vládcové, třeba málo kdo ví, že Melchizedek přišel v době Abraháma, zůstal tam vlastně celých pár tisíc let, Melchizedek byla duše Ježíšova. V té době se trvávala na zemi v té jakési osvícené podobě, nehmotné nebo polohmotné, a byla rozmisťovala ty kmeny, které se stěhovaly z Mezopotámie, rozmisťoval ty semické kmeny, které se hlásily k židovství, těch bylo 12, že ty se stěhovaly z Mezopotámie, tak se vlastně rozmisťovaly po Palestíně. To je první práce Melchizedeka. A tato práce probíhala 2 až 3 tisíce let od Abrahama, od příchodu. No, Bible hovoří, že to byla práce Jozua, jo? No, Jozue byl ale pobočník Mojžíše. Ano. Ano, ale to už bylo před Kristem, 1200 let. A rozmisťoval tyto kmeny po návratu z egyptského vyhnanství, že jo? Nebo... Ano, tak to je další práce. Ale když se přelévali z té Mezopotámie, když se dostávali z té Mezopotámie, někdy tak dejme tomu 3-4 tisíce let před Kristem, když se dostávali do území Palestíny, to je zaslíbené země, tak tu práci konal 2000 let Melchizedek, což byla duše Ježíšova, ovšem Jozue je taky duše Ježíšova. To jsou další inkarnace, další jména Ježíšovy duše. Některé byly, třeba tato konkrétně byla hmotná. Jozue to byl pobočník Mojžíše, válečník, byl to ženatý muž, který ztratil ženu kvůli nemoci, nějaká vážná příčina tam nebyla. Byl to jeho jasnovidec. Mojžíš, jak známo, byl koktavý a neměl velké vlohy řečnické. To říká všechno Casey. Ano, to říká všechno Casey. Neměl velké vlohy řečnické. Byl to pouze autoritativní člověk. Měl jakési vhledy, jakési chvilkové vhledy. Byl částečně jasnovidný, ale vybral si Jozueho, z toho davu těch svých souvěrců, kteří přicházeli z toho Egypta. Vybral si ho, protože cítil v něm jasnovidnou bytost a on byl. Dá se říci, že starý zákon, který se připisuje Mojžíšovi, byl v podstatě napsán celý, myslím tím Tóru, starý zákon, pominu proroky a žalmy, tak byl napsán Jozuem. To říká Casey. A pouze, když ho byl napsán jasnovidným Jozuem, to byl nejenom jeho pobočník, mluvčí, válečník, velitel vojsk, to byl jeho rádce a hlavně pisatel starého zákona, tedy Tóry konkrétně. Casey říká, že pouze Mojžíš kontroloval Tóru a dopisoval tam, co potřeboval. Co potřeboval, čili všechny ty tresty, všechny ty msty, na které můžeme narazit ve starém zákoně, to je všechno práce Mojžíše. Protože jenom si vzpomeňme, jak odpověděl Ježíš na otázku, proč Mojžíš dovolil rozvádět se. No, to je přesně to samé, co platí pro všechny ostatní vlastně takové ty chyby a hříchy lidí, jako msta, násilí, kamenování. Sekání hlav se u Židů nedělalo, ale kamenování. Čili proč? No, to je práce Mojžíše. Toto bylo dopsáno Mojžíšem do starého zákona. To není něco, co by tam napsal Ježíšova duše v té době Jozue. To je právě to, že to nepochází od Boha. Tyto vsuvky nejsou božského původu. To tam je dopsáno proto, jak to říká Ježíš, pro tvrdost vašich srdcí, jak to říká. Přesně tak to platilo nejenom pro ten rozvod, který dovolil Mojžíš Židům, ale platilo to pro všechny ty tresty za hříchy. Ať už se jedná o cizoložství, krádeže, nevím, cokoliv násilnosti. Mojžíš stanovil kruté tresty a to nepochází od Boha. To je z hlavy Mojžíše. A toto bylo toto bylo dopsáno do Tóry Mojžíšem. Potom, když si ji kontroloval, on ji upravil. Všechny ty jasnovidné vhledy pocházejí od Jozuy. Všechno. Prakticky stvoření světa. A myslím, že ta část, která se týká, starý zákon má 5 knih, a nevím, která jestli druhá nebo třetí se týká úpravy těch vztahů mezilidských, to znamená tresty a takové věci. To nevím, to bys měl... Třetí, já si nejsem jistý, to je druhý nebo třetí díl. Já to znám z latiny, že to je Geneze, pak je... Myslím, Exodus, pak se nebyl si pořád, to myslím, v Levitiku a v Numeri jsou hlavně počty... Takže prostě těch kmenů a tak. Takže takovýhle věci,
Takovýhle věci, a to Casey vysvětluje na 600 stránkách vhledu výkladů o starém zákoně. To bych chtěl v budoucnu přeložit, protože až se zbavím té živnosti, tak jsem si připravil přeložit to, co u nás z těch 60 knih, které byly přeloženy do češtiny, co Casey se jaksi ve výkladech, ve kterých se vyjadřoval o budoucnosti světa a o historii, tak to bohužel nebylo přeloženo. No, protože to nebylo asi atraktivní pro českého čtenáře. To je starý zákon, výklad vzniku člověka, stěhování židovských kmenů, práce Možíše, protože on ty všechny tři díly rozdělil, vlastně ta editor, vydavatel, ty jeho výklady rozdělil do tří knih, a to od stvoření duší pro příchod Možíše, Možíš, Ježíš, tedy vlastně, nevím, tak nějak, myslím, že David, Možíš, jsou takový ty hlavní, myslím, že byl napřed Možíš, pak byl David a Šalamoun, a pak byl od Šalamouna až ke narození Ježíše. Oni to rozdělili do jakýchsi tři etap, ten starý zákon, a vykládají, protože to bylo všecko fotoforma, otázka, odpověď, jak se to velmi dobře čte, jelikož tam není nic souvislého, je to všechno otázka, odpověď. Takže to se ptali ty přisedící kolem jeho těla, tak se vlastně dostali odpovědi, jsou tam na 600 stránkách vysvětleny vlastně věci, které se Bibli vůbec nedočteme. Nedočteme se to nikde na světě, pouze právě v jeho, a možná trochu ve Steinerovi se to dočteme, a možná v Blavatské, ale jako rozhodně ne v náboženské literatuře. To není něco, co by bylo jaksi historicky zaznamenáno. Proč se vlastně Židé stěhovali, jak došlo k tomu, že Mojžíš konkrétně uvádí, proč Mojžíš zůstal na Sinaji a nedošel do Palestiny, že? Když se ptali Casey na takovouhle otázku, on říkal, to bylo proto, že se dopustil vraždy, a to na milence. Milence, své milence, kterou si vzal pod svůj vliv, nebo tak jeho sok. Takže ten důvod, proč Mojžíš vlastně nedošel do Palestiny, byl zcela prozaický. To byla vražda jednoho arabského nebo egyptského chlapce, který mu chodil za děvčetem. Je to jednoduchý jako tak, a málo kdo ví, že se to stalo nikoli v sebeobraně, ale stalo se to v důvodu žárlivosti. A to je jeden z důvodů, vlastně hlavní důvod, proč Mojžíš zůstal na Sinaji. Nebylo mu dopřáno po 40 letech putování pouští dostat se až do Palestiny. Nebo do té nahoře nebo, to není Sinaj, ale hora nebo. Nahoře Sinaj byly desky, objeveny desky, nebo se psány desky staré. Ano, nahoře nebo to bylo. Prostě nedostal se, viděl tu zemi zdaleka, nevím, jestli 1500 kilometrů, že je tu spolu zaslíbeno, ale nedostal se tam. Takže zůstal na to je kousek, to je kousek vlastně přes Jordán, to není ani tolik, to je v podstatě hora nebo je. To je ještě Uber, ještě jednu desítku Uber, to je tak 30 kilometrů. Tak to je 30 kilometrů od Jordánu. Ano, Jordánsko, to bylo vlastně... Než Jordánsko je to, ano. Jordánska, no. Já jsem tam nikdy nebyl, tak jsem si ty hory spletl. Sina je dole na Sinajském poloostrově, tam vlastně došlo k objevení těch desek, nebo sepsání těch... Sepsání desek, jo. To je trošku níže, tam je to právě 1000 kilometrů, trošku níže na jih, kde vlastně bylo mu zjeveno to, ten Boží zákon. Že takový ten nepsaný, který se vlastně objevil na diskách, nevím, jak se to objevilo, jestli to bylo vytesáno, dostalo se to asi do jeho mysle, jakýmsi způsobem prorockým nebo jasnovidným. A já mám dojem, že právě protože Mojžíš putoval těch 40 let pouští se Jošuem, že to bylo všecko, my mu říkáme Jozue, že angličtině to uzývá slovo Jošue. Takže myslím, že to právě pochází, i toto pochází od jasnovidných vhledů Ježíšovy duše. Celý ten Boží zákon. Není to asi tak něco tak radikálně nového, protože stará Indie, 3000 let před Kristem, má Yamu a Niyamu, to je 5 přikázání a 5 zákazů. Je zajímavé, že je to zrovna takový počet a je to velice podobný. A je známo, že Mojžíš měl kontakty s Indií v té době. A celá ta oblast Mezopotámie byla v kontaktu s Indií. Jako věděli, že tam existuje hinduismus, brahmanismus, tehdy nazývaný. Takže myslím si, že něco tak radikálně nového to není. Nic nového, co je v duchu, nemůže být nového. Že? Jenom se to objevuje na různých koncích světa. Objevuje se to mezi Máji, mezi těmi Inky. Objevuje se takový ty nepsaný Boží zákony, se objevují prakticky na všech. A všechny mají zhruba stejné obsahy, že tam není nic radikálně. Musí objevit nějaký zasvěcenec, ano. Který to prostě přetlumočí do lidského jazyka. Ano, ano.
je to něco nového, to tak radikálně není. Člověk by řekl 10 přikázání, že to je něco nového, ale jak říkám, Indie měla 1000 let předtím už jamu a diamu. Stačí se podívat do hinduismu, do brahmanismu. A je to tam a je to trošku jinak jako vyjádřeně formulovaný, ale je to v podstatě to stejné. Nezabiješ, nezesmilníš, to jsou všecko, nepokradeš, to je všecko tam. Nebudeš, prostě je to skoro stejné.